Juniorský mistr světa, několikanásobný vítěz závodu světového poháru ve freeski, totální bůh na skateu, fingerskateu a trampolínách. A s trochou štěstí i budoucí biologický otec mých dětí, Matěj Švancer. Je bez pochyby nejlepší český freeskier. Jezdící za Rakousko. Nově se ale s Kubou Hronešem dělí i o titul nejlepšího českého freestyle snowboardisty. To je asi jako kdybyste se jako hokejista naučili krasobruslit na olympijský úrovni. Jenom tak pro vtip. Matěj, myslíš si, že to je vtipný? Já se vypadám, že se směju, já se nesměju. Tentokrát to fakt přehnal.